druhá část videa. Pokud jste neviděli tu první, určitě se na to podívejte. Já vás tady vítám. Čau, zdarec, ahoj. Jak jsem si tak jako zvyk na pozdrav, sláva a čest všem marveláckým fanouškům. Já doufám, že se vám moje videa líbí a že na ně budete koukat i nadále. Minule jsme v té první části zhodnotili tyhle ty čtyři figurky. Rekapitulace. Storm, Beast, ty se řadí k X-menům, Elektra a Lizard. No a dneska nás čeká Black Panther, Doktor Octopus a Cable. Nebo respektive ve správném pořadí Black Panther, Cable a Doktor Octopus. Takhle si je tady připravíme a jdeme na to. Protože figurky vyšly už dřív, tak pokud se nepletu, jedná se o čísla 12, 13, 14. Podle toho se taky pokusím najít časáky, abych vám je aspoň ukázal. Jako Black Panthera číslo 12 máme takovýto časopis. Řekl bych, že hezčí je možná figurka. Na tu se hned podíváme. Vy už ji vidíte v detailu a já ji mám přímo před sebou. Black Panther nemá na sobě žádné extrémní detaily. Není tak dokonale vytvarovaný. Prostě stačí, že má ten postoj, že má černou barvu, že víme, že je to Black Panther. Myslím si, že pro ty, kdo vyloženě nefandí Black Pantherovi, tak ta figurka nemá nic extra, kvůli čemu by si řekl, jo, za tu cenu si ji musím pořídit. Ale mně osobně se líbí. Ale co je podstatnější, jako film Black Panther se mi líbil až třeba na druhý pokus. Já jsem na něm byl v kině samozřejmě, ale v kině mě tolik nezaujal, jako když jsem si ho třeba potom pouštěl po půl roce doma. To už jo, to už se mi docela líbil, ale v kině mě nezaujalo to, že je to vlastně rozdělený ten film v podstatě na dvě části. Jako tohle video. Byl rozdělený podle mýho názoru jako na dva záporáky. První byl ten Ulysses Claw, který hrál mimochodem i Gluma v Pánovi prstenů a hrál ho skvěle. A potom, co ho zabili, tak šup, objevil se druhý záporák a to byl Killmonger. A ten, možná to bylo hereckým obsazením Michaela B. Jordana, ale ten mě teda opravdu nezaujal. Ten se mi fakt nelíbil. Michael Jordan se mi líbil už daleko víc třeba v Creedovi. V Black Pantherovi mi moc neseděl. A Black Panther jako takový, když budeme mluvit přímo o něm, tedy T'Challa, tak ten se mi víc líbil třeba v Civil War. Tam byl podle mě daleko agresivnější, prostě měl větší šmrnc než ve svém vlastním filmu. Ve svém vlastním filmu byl prostě podle mě takový trošičku srap. Můžeš mi říct, proč má kabelku? Kabelku. Black Panthera máme zhodnocenýho. Další v pořadí je Cable. Pro ty, kdo nevěří, kdo to je, tak já to řeknu takhle. Je to Thanos. Ne, samozřejmě. Cable ve filmu Deadpool 2 stvárnil Josh Brolin. A ten stvárnil i Thanose v ostatních Avengers filmech. Je to zvláštní, ale vzhledem k tomu, že byste ho v tom stejně nepoznali, tak není co řešit. A hlavně Deadpool s Avengers zatím nemají a tím, že už třetí fáze skončila, tak asi ani nebudou mít nic společného. Ale Cable jako figurka, já jsem si ho pořídil jenom proto, že se mi Deadpool 2 líbil. Ale jako figurka se mi opravdu nelíbí. Filmově není vůbec, nemá s ním vůbec nic společného. Jeho výstroj je připomínající Terminátora. No a jak vidíte v detailu, tak v obličeji vypadá jako transka. Víc k té figurce asi nemám co říct, podíváme se radši na časák. Jo, to je o něco lepší, ne? Ten mi přijde zajímavější. Časák má pěkný. Já to rovnou otočím na další a dneska už poslední časák, pokud se mi to teda povede. Tenhle ten pořadač je skvělý v tom, že sice máte všechny časopisy pohromadě, ale zároveň je nevýhodný v tom, že se fakt nedá moc dobře otáčet. Časopis, který za to moc nestojí, Doktor Octopus. No ale rozhodně za to stojí figurka. Já s ní zase budu opatrně manipulovat, protože ty chapadla, řekněme, se dají hodně lehce ulomit, podle mě. Nebo minimálně to, co má na nich. Já koukám, že pokud tohleto, jo, to znamená, že je to sevřený, jedno z těch chapadel. Figurka Doktora Octopuse se mi hodně líbí. Je v podstatě ztotožněná s tou filmovou verzí, i s tou komiksovou, je to moc hezky udělaný, má to všechno, co to má mít.
prudký detaily na plášti, docela dobře udělaný obličej, takovej správně záporáckej, správně hnusně se ten Octopus usmívá a tak to má být, podle mě. Takže Doktor Octopus rozhodně patří k těm lepším. Tak to máme za sebou, to byla recenze všech zbývajících 7 Marvel komiksových figurek a já dokud nepořídím další, tak další recenze bohužel nebude. Ale možná uděláme nějaký jiný Marvelovský videa. Pokoušel jsem se o nějakých top 5, tak třeba příště uvidíme. Každopádně já jsem slíbil na zhruba u konce minulého videa, že na konci toho videa, což se nepotvrdilo, protože bohužel jsem to udělal na dvě části, že ukážu jeden ze svých dalších autogramů. Pro ty, co mě sledují díl, tak vědí, že sbírám zahraniční autogramy, ono i český, ale zahraniční už jsou pro mě lepší. A tohleto je pro mě fakt velká bomba. Jako ministra si ho můžete pamatovat z Kapitána Ameriky i z Avengers Endgame. A je to Robert Redford. Prostě úplně neuvěřitelný. Já mám Roberta Redforda, chápeš to, jo? No a mimo jiné, mám taky tuhletu skvělou hru. Jo, já vím. Ne, já jsem si koupil Xbox. A na ten Xbox jsem scháněl hry, protože je to 360, tak už se to schání hůř, ale jsem rád, že na to existuje a funguje GTAčko 5. To bylo hlavní. A teď už scháním tak jako prostě třeba i bazarovky, že jo? No a narazil jsem v jednom obchodě na akci 2 za 499, no a protože tohle to neseženete ani normálně za těch 499, tak jsem si říkal, proč si k tomu nevzít ještě Assassina a nezahrát si to, že jo? Ne, já jsem to hrál už na počítači a celkově legovky jsou fakt dobrý hry, ale tohle bude úplně super, takže se na to těším, až si to zahraju. No jo, to je pro dnešek všechno, já vám děkuju, že jste se podívali, pokud se to líbilo, tak dejte like, odběr nebo komentář a napište mi, co byste rádi viděli jako další videa. Mějte se pěkně, čau, ahoj.